Čau lidi, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu budu takový ragebait hráč. No, prostě budu všechny štvát. Dáme teda jenom jednu hru. Mám tady Jessie, ať je to naštve ještě víc. A mám tady takové, jako, mám tady jenom tenhle, jako to, že je špatný, abych ho pěkně naštval. Ano, doufám, že ho to hodně naštve. No, tady mám takový, ale ten ho podle mě zas tak nenaštve. Potom ve spreji mám tady tenhle. To je takový hodně toxic. Takže dneska je úkol naštvat co nejvíc lidí. Jo, a ještě, aby je to naštvalo, tak z nich na ně vyběhnu z keře. Takže to můžu vypnout, vzít si Jessie a půjdem hrát, no. Takže jdem na to. A prosím, dejte like a odběr. Snažíme se dosáhnout 50 odběratelů, tak snad to dosáhneme. No, jdem na to. Začínáme tady. Jdem po tomhle. Tu je dynamite. No nic. Ne, on si to no tak to nic. Pojď, no teďka ho zabiju 100%, protože on neumí házet. A dám mu palec dolů, ať ho to pořádně vyrageuje. Tady teďka se moc nebude nic dít, protože prostě snažím vyrageovat lidi a nemám Jessie úplně na nejvíc pohádcích, takže nic moc, no. Ale já se ho tady hlídám. Hlídám si tady. Tak, už nás tu je jenom 5. Dnešním cílem je to celé vyhrát, ať je to co nejvíc naštve. No, pořád nás tu je 5. Dobré, už jsme tu 3. Tak to musíme vyhrát. Ne, ono mě to asi najde, že? Jo, našlo mě to. No nic. Ne, počkej, dobrá. No, tak jsme tu poslední 2. Já mám 1 Power Cube. Takže to bude hodně špatné. Je tady proti nám Eve. No. A to chci teda vidět, no, jak to zvládnu. No, počkej, tak já jdu. Ona je tady, ona. Nic. No pojď tu redku sejmi a dáme jí palec dolů. Toxic, kámo, to nejvíc toxic. Takže je to tam. Tak, otevřeme si tu ještě. Ale já se tady s váma loučím u dnešního videa, takže čau.